To je ale moře vody, vidíte. Ale jestli přijedete 23. června k nám do Mníšku pod Brdy, tak zažijete moře dobrého vína, protože u nás, u Káji Maříka, se koná už 7. ročník Mníšeckého festivalu vína. A bude zase nejenom co koštovat, ale taky co poslouchat a samozřejmě co taky papat. Tak zahraje vám klasik Jazz Memorial, zaspívá vám kromě jiného Standa Hložek a taky určitě kamarádi, kteří nás přijdou pozdravit, Karel Štědrý, Jitka Zelenková, Milan Drobný. No, myslím si, že si užijete i soutěže, protože budeme vyhodnocovat soutěž o šampiona vína a taky už tradiční soutěž o nejkrásnější etiketu vína, kterou budou porotovat na slovo vzatí odborníci Iva Hitnerová a Kristián Kodet. Takže nezapomeňte, 23. června u nás v Mníšku pod Brdy už 7. ročník festivalu vína v Mníšku. Srdečně vás všechny zvu.